Nacházíme se na akci Green Beauty Market, což je báječná akce, která ukazuje přírodní kosmetiku vlastně ze všech stran. Přírodní kosmetika, která je tu prezentována, je přírodní nejenom svým složením, ale ve většině případů jsou ekologické i obaly, takže je šetrná nejenom ke zdraví jednotlivců, ale i k naší planetě. Já třeba se snažím o to, a když líčím, aby si to ty zákaznice užili, aby to byl i takový rituál, aby to všechno bylo jemný a aby si to i já užil a aby to nebylo prostě jako šup-šup, rychle naličit a naschledanou. Pro mě krása znamená hlavně to, co vychází z člověka, to, co nemůžeme asi použít a nakrémovat a naličit. V podstatě máte pocit, že chodíte ke kamarádům a k rodině na návštěvu a obkukujete poličky v jejich koupelnách, což pro každého maniaka nejenom přírodní kosmetiky, ale jakékoliv kosmetiky tělové nebo jakéhokoliv zdraví, tak prostě koupelna o vás hodně vypoví, o tom, jaký vnímáte pořádek, jak to tam máte uspořádané a co tam vnímáte. A to prostě tady koukáte do milionů koupelen a v každé je něco jiného, takže vám nestačí oči zírat a je to prostě paráda. Já bych řekla, že krása to je pojem individuální, každý ho vnímá jinak, někdo řeší tu vnitřní krásu, někdo tu vnější krásu a já si myslím, že tady na Green Beauty Marketu můžete obě tyto krásy spojit a odcházet naprosto spokojení.